Já už ve vysílání vítám také poslance hnutí ANO Patrika Nachera. Pěkný večer. Pěkné odpoledne. Pane Nachere, dosud tady byla tedy řeč o výši a adekvátnosti odměny pro vedení polostátního energetického gigantu ČES. Jak vy se díváte na tu aktuální informaci, a sice, že například generální ředitel Daniel Beneš dostane tu odměnu ve výši 35 milionů korun? Tak já to vnímám jako celkem necitlivé rozhodnutí, a to nejenom v souvislosti s tím zdražováním, protože na jedné straně tady vidíme skokové zdražování, na straně druhé je pravda, že i rekordní zisk, a s tím souvisí to, že já bych očekával, že ten rekordní zisk ČES promění v rekordní dividendu a část těch peněz se vrátí zpátky těm spotřebitelům. Takže já to sleduji v tomto kontextu a z tohoto kontextu my potom to rozhodnutí, kdy o těch dividendách ještě nevíme, jestli se vrátí v jaké výši, v podobě nějaké podpory pro lidi při nákupu energií, elektřiny a plynu, ale vidíme tam tu odměnu, tak to samozřejmě jako signál není, nevyvolává to jako dobrý pocit. Takže tahle vláda chce vyvolávat neustále signály a tohle to není moc dobrý signál. Pane Nachere, tady já s dovolením hned naváži a obrátím se rovnou ještě jednou na vás. Daniel Beneš pobere pravděpodobně tedy, protože ta odměna mu podle práva náleží, stejnou částku, jako vybral v letech minulých, minimálně v loňském roce, když byla vláda hnutí ANO u moci, tak dostal také 30 milionů korun na těch ročních odměnách. Pokud tedy za současné situace říkáte, že to nastavení není adekvátní, tak nebyla možná příležitost hovořit o změně už mnohem dříve? Ano, ale vy to přece musíte na to reagovat adekvátně v tom kterém roce. Přece ta pravidla nejsou nastavená, že jsou od nějakého momentu navždy. No, tak je to přece, je potřeba to přece vnímat v kontextu toho, co se děje. Tak zatímco ta odměna třeba v minulosti třeba byla adekvátní, já nevím, tak v tomto roce ve vztahu k tomu, co se děje a za jakých je to okolností, tak je potřeba to změnit. A od toho jsou tam zástupci státu, stát je tam největší akcionář a ten definuje, jakým způsobem se budou vyplácet odměny, jak je to s dividendama a podobně. To přece není tak, jak si myslí, jak jsem četl tweet tady Jakuba Michálka, který má pocit, že to nastavuje premiér Babiš a všechno to hází zase na Babiše, že jsou to Babišovi manažeři, jakkoliv třeba pan Beneš tam přišel 3 roky předtím, než hnutí ANO se dostalo do vlády. To je úplný prostě nonsens. Takže ve výsledku tady máme situaci, kdy nejvyšší postava ČEZu tam přijde v roce 2011. ANO vstoupí do vlády v roce 2014. Odměna se řeší v této chvíli, kdy je tady vláda Petra Fialy, včetně Pirátů, a kombinaci tohoto všeho za to může Babiš, tak to je prostě neuvěřitelný. Pane Michálku, vaše reakce, měla ta změna, tlak na vůbec změnu financování a hodnocování přijít podle vás mnohem dříve? Tak pan Babiš vládl 8 let, byl ministr financí, který je přímo tím člověkem, který rozhoduje o nominacích do dozorčí rady ČEZu a čili nastavuje i ten odměňovací systém tak, jak se v průběhu času obměňuje. Ale pan Babiš tehdy se dohodl s prezidentem Zemanem a v podstatě mu ČES přepustil, takže ten zůstal do značné míry v gesci pana prezidenta, pana Beneše. No a když to samozřejmě srovnáme, kdybych to chtěl říct s trochou nadsázky, tak pan Beneš má tak vysoký plat, že to je adekvátně ústavním činitelům, protože pokud některé ty ústavní činitele řídí nebo organizuje, tak by měl mít výrazně vyšší plat, takže to v zásadě sedí. Pánové, poslední otázka na vás na oba. Hovoří se také o zestátnění části firmy. Pane Nachere, vaše reakce? To byl dotaz teďka na mě, já jsem neslyšel. Dotaz na vás, pane Nachere, zda byste byl pro zestátnění části ČEZu? No tak, to je docela složitá otázka. Samozřejmě logicky by bylo, aby stejně tak jako okolní země, Polsko, Německo, Maďarsko,
mají nějakou státní firmu, která nakupuje tuto klíčové komodity, ať už je to plyn nebo elektřinu, my nic takového nemáme. Výsledkem toho potom je, že my tady sice vyrábíme přehršle elektřiny, kterou vyvážíme, ale tu českou elektřinu potom zpětně kupujeme za německé ceny. Takže to prostředí a to, kam jsme se dostali, by k tomu velelo. Já si ale to neumím teďka v této chvíli představit v praxi. To znamená, děkuji, vůbec, takže v tuto chvíli reakce spíše, ne. Peníze a podobně. Děkuji za odezvu, musím dát prostor ještě panu Michálkovi. Petr Fiala, premiér, mluví o podobných plánech. Pane Michálku, budou Piráti podporovat takovou akci? My bychom si to opravdu museli pořádně zanalyzovat, protože zaznamenali jsme hodně případů, kdy docházelo k různým změnám struktury společnosti, například když se prodávala společnost Počerady za pár miliard a ve výsledku ta společnost teď pokračuje dál a generuje obrovitánské zisky, ale už do soukromé kapsy, ačkoliv původně tedy byla postavena za peníze státu. Takže určitě bychom zvolili řešení, které bude maximálně hospodárné pro daňové poplatníky, ale jestli to má být dělení nebo nějaká taková majetkoprávní změna, to teď nechci předjímat. Tak to říká Jakub Michálek, děkuji vám a děkuji také Patriku Nacherovi, pánové, pěkný večer. Děkuji pěkný za pozvání. Na shledanou.